Přáli jste si trávit víkendy v pohádce? Odpočinout si od uspěchaného světa? Ukázat dětem romantické chvíle v přírodě a strávit s rodinou krásný čas? Pak vítejte v Nových Mitrovicích. Zde pro vás máme venkovskou chalupu o dispozici 5+1. S pozemkem více než 5000 metrů čtverečních. Chalupa má jedinečnou atmosféru a přestože pochází z roku 1862, má k dispozici moderní sociální zařízení. Tak, chystáme se rozloučit s tadyhletím objektem, který je za námi. Nejenom s tím objektem, ale i s tím jeho okolím. Jezdíme sem skoro 50 let a už nastal čas, aby jsme ho asi přenechali dalším generacím. Líbilo se nám tady vždycky a líbí se nám tady i teď. Těžko bude se s tím nějak člověk loučit, ale v každém případě nic netrvá věčně. Jmenuji se Pavel Šmíd a jsem ze společnosti Parva. Až si budete chtít prohlédnout nemovitost, kde se zastavil čas, ozvěte se mi.